Dobrý den, milí přátelé, já jsem pan Špaček. Jak se vede? Já jsem pán Špaček, znalec etikety. Ha, ha, ha. Povím vám, jak se správně smát. Ha, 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 ha. A nebo ha, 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 ha. A nebo hi, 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 hi. To jsem ale velký pták, jen se podívejte. Já vás sežeru. Sakra, pardon. Někdy se nechám trochu unést. Berte to jako legraci. No dobrá, takže zde vidíte mého kolegu, pana Otakara. Ano, to je můj hlavní kolega. No, takže jak se vede? Máte se dobře? Já se mám taky dobře. Mám trošku stouhlý krk a nemůžu hejbat nohama. No, to bude asi tím, že jsem trochu mrtvej. No, to víte. Mrtví mezi námi, to jsem já. Já jsem jeden z nich. Vidíte, zombie, já jsem zombie. Já jsem zombie. Já jsem zombie. Já jsem zombie. Sežeru vás.